Hradec Králové se v červenci 2019 stane městem karate. Poprvé v historii České republiky a samozřejmě i východočeské metropole se tady uskuteční mistrovství světa karate SCIF 2019. Původně se mělo mistrovství konat v japonském Tokiu, ale kvůli nadcházejícím olympijským hrám 2020, které se právě v Tokiu uskuteční, byly již všechny haly obsazené a zamluvené pro nominační turnaje. Česko a konkrétně Hradec Králové vyhrál v celosvětovém hlasování mezi 53 státy světa. Za úspěchem stojí skvělé reference a úspěchy klubu SK Karate Spartak Hradec Králové a především osobnost předsedy klubu a hlavního trenéra Kamila Guska. Pořádat mistrovství světa karate SCIF je obrovskou výzvou mezinárodního charakteru. Velká výzva, ale pro nás je to úplně naprosto nádherný okamžik, že vlastně 2 roky předtím jsme pořádali mistrovství Evropy, takže stále máme jakoby k dispozici ten tým, máme spolupracovníky, kteří vlastně naváží na tu spolupráci z roku 2017. Kdyby to přišlo o mnoho let později, už by to asi bylo pro nás mnohem náročnější. A hlavně žijeme trošku z té euforie toho úspěchu evropského šampionátu. Vedení klubu už v těchto dnech tvrdě pracuje na přípravách světového šampionátu. Obhájit pořadatelství nebylo jednoduché. Za dobrým jménem hradeckého klubu karate stojí nespočet významných úspěchů, které závodníci získali napříč všemi věkovými kategoriemi. Já jsem se vlastně stal letos vícemistr republiky v organizaci VKF a mistr republiky v organizaci SCIF. Začal jsem vlastně asi jako každý malý kluk, že jsem se chtěl začít naučit bránit a postupně se to ale převedlo na trošku něco víc. Teďka už cvičím karate kvůli tomu, že mě to baví a dává mi to nějakou náplň do života. Úspěchy mají na svém kontě nejen muži, ale i ženy, pro které karate není úplně typickým sportem. Vlastně karate dělám už 13 let, z čeho 6 let působím tady ve Spartaku. A vlastně mezi úspěchy největší třeba mistrně Evropy z roku 2014 v Drážďanech se konalo. Nebo druhé místo na mistrovství Evropy, co jsme pořádali tady v Hradci Králové. A mnoho dalších. Ve dnech konání šampionátu v létě 2019 se v Hradci Králové potká karatistická elita z celého světa. Vzhledem k tomu, že už si výpravy rezervují ubytování a Hradec Králové prakticky totálně plný už, takže očekáváme asi 1500 lidí, že přicestuje do České republiky. Ne úplně všechno budou závodníci, možná třeba 1200 závodníků, samozřejmě bude k tomu doprovod. Myslím si, že řadu reprezentantů doprovodí třeba i rodiče a spojí si to i s nějakou dovolenou tady v České republice, ale odhadem 1500 lidí asi. Hradecký klub, který vznikl už v roce 1982, si tak sáhne na nejvyšší možnou pořadatelskou metu a Hradec Králové bude propagovat po celém světě.